Už to vidím. Tak, krásný dobrý den, milí přátelé. Ahoj vám všem. Vítám vás u dnešního živého vysílání v našem pravidelném podnikatelském okýnku. A já tady mám dneska moc zajímavého hosta, na kterého jsem se obrovsky těšila. A je jím moje úžasná kamarádka, dneska už fakt jako přítelkyně, známe se z online už dlouho. A dneska spolu spolupracujeme v jedné nejmenované multilevelové společnosti. Lidunka je podnikatelka a je to dneska vlastně moje top manažerka v MLM. Ahoj lidi, já tě tady moc vítám. Čau ty, víte. Čau Zuzi, taky jsem ráda za tvoje pozvání a věřím, že si to spolu užijeme. Skvělý. Lidu, než se do toho pustíme, protože nás všechny velmi zajímá tvůj příběh, je velmi inspirující a zajímavý, tak se obě dvě krátce představíme, protože určitě se tady najde i nějaký divák, který nás obě dvě třeba nezná. Takže já bych začala, pak ti dám slovo a pak se na to vrhneme. Okay? Takže okay. Ahoj lidičky, moje jméno je Zuzana Šmídová. Pro ty, kteří mě neznáte, jsem podnikatelka, de facto podnikám od jakživa, podnikám už 20 let. A vyzkoušela jsem si de facto všechny formy podnikání po 17 letech tvrdýho biznesu, kdy jsem podnikala v oblasti sport a wellness, klasický zaměstnanci, SROčko a td. Tak jsem utekla do online podnikání a vrátila jsem se k muzice, protože jsem původně muzikant, kterou jsem teda samozřejmě průběžně dělala i v rámci toho podnikání klasického. No a vrhla jsem se do online, takže jsem tvůrcem projektu Muzika na pohodu, to jsou moje webové stránky, Muzika na pohodu, kde mám spoustu online produktů, online kurzy, e-booky, video e-booky, samozřejmě spoustu produktů zdarma a tak dále a tak dále. Dneska učím offline i online. No a ještě k tomu všemu vlastně si buduju pasivní příjem a svou síť v rámci multilevel marketingu u jedné nejmenované, ale české dlouholeté tradiční firmy a spolupracujeme v ní právě tady spolu s Lídou. A jak už jsem zmínila, Lída je mojí top manažerkou a já jdu v jejich šlépějích honem za ní, abych ji dohnala. takže toliko o mně a já poprosím Lídu, představ se nám. Tak jak už tady zaznělo, moje jméno je Ludmila Spáčilová. A ta moje cesta oproti Zuzce byla taková trošku opačná. Já jsem vlastně byla vždycky zaměstnanec. Jestli to dobře počítám, tak to bylo asi 25 let, kdy jsem prostě byla zaměstnanec. A měla to typický zaměstnanecký myšlení, kdy člověk prostě měl pocit, že jiná jako varianta není. A ani jsem vlastně nevyrůstala v prostředí, kde by někdo podnikal. Ale vlastně vzniklo to tak, že já jsem potkala, protože jsem vzděláním nebo prací jako lékárnice, já jsem se setkala s homeopatií a já jsem se do ní zamilovala. A byl ve mně takovej sen, že bych to jednou chtěla dělat, že to víc je se mnou v souladu. A vlastně ono asi neexistuje možnost být jako zaměstnaná jako homeopatka, nebo prostě ani to neznám. Takže vlastně ono se to pojilo s tím, že pokud chci být homeopatka, tak potřebuju být podnikatelka, potřebuju být OSVČ, potřebuju do toho jít, potřebuju opustit to své zaměstnání a vlastně přejít tady na tu cestu. A já jsem se jí hodně obávala, ale vlastně tím, jak to byla taková ta moje srdcovka a já jsem to moc chtěla, tak jsem nakonec tu odvahu našla, šla do toho a udělala jsem to vlastně tím způsobem, jak Zuzka zmiňovala to onlineové podnikání. Já jsem se vlastně vrhla do toho, že jsem tu homeopatii začala dělat online. To znamená, že jsem mé homeopatické poradenství nabízela online. Stejně tak jsem se naučila v rámci jednoho kurzu na takovýto online podnikání, vlastně jak se ten web dělá a začala jsem psát návody pro lidi, jak se můžou sami homeopaticky pomoct. Takže vlastně jsem začala podnikat v tom, že jsem jako prodávala e-booky a nabízela poradenství. No a pak jsem si k tomu přibrala, jak Zuzka, tak jako když je to nejmenovaná, takže přibrala jsem si k tomu před rokem a půl ještě vlastně práci jako v MLM, která prostě je zase jiná, je to takový další zpestření
A vlastně mě se díky tomu onlineu podařilo docela rychle hodně vystoupat právě na ten pomyslný žebříček a dosáhnout toho lídrovství této manažerky. Že jsem vlastně, pokud tady třeba někdo online podnikáte, tak můžete využít té databáze vlastně ještě dalším způsobem. Což vlastně byl ten můj nápad. Já mám databázi a to by bylo super vlastně využít tady toho, co už je mý, co jsem vytvořila. A vlastně to byl můj způsob, jak vlastně to podnikání zase rozšířit a samozřejmě je to pestřejší, je to zajímavější, je to zase jiný a je to takový méně náročný, protože lidé, kteří jsou nemocní, tak jsou takový jako, prostě mají problémy, ale v té nejmenované společnosti ty lidi mají takový jako hezký problémy. Takový prostě jako, že to je takový jako hezký, no. Tak teď nevím, jestli jsem se do toho úplně zakecala, už vůbec ne, nevím, co byla ta otázka. Ne, je to super. Já se vrátím k tomu. Mě by hrozně zajímalo, Lidu, jak u tebe došlo k tomu rozhodnutí vlastně začít podnikat, jako pustit se do toho, jo? Protože jako co byl ten hnací motor, co byla ta motivace, jo? Prostě co tě k tomu dohnalo, protože třeba samozřejmě já jsem třeba člověk, který je z té podnikatelské rodiny, naši hned po revoluci začali podnikat, takže jako pro mě bylo takový jako normální plnit si ty sny a jít si svobodně za tím, dělat si ty věci po svém, jo, dělat si to jakoby po svém. Takže pro mě to bylo takový jako automatický. Já jsem sice byla 2 roky zaměstnaná, ale z toho rok a půl jsem byla zaměstnaná na půl, pak už na čtvrt úvazku, protože už jsem si přitom budovala ten svůj biznis. A pak jsem prostě to úplně opustila. Takže u mě to bylo jako prostě takový čistá jasná, ale když je někdo 25 let zaměstnanec, jo, tak sakra kurně tam musí být jako obrovský nějaký motivační, prostě nějaká motivace, tak jako, že já, u mě je to jako svoboda, jo, prostě, že jako mě nikdo do ničeho nekecá a tak. Jak to je u tebe? To mě hrozně zajímá, jak prostě klasický zaměstnanec ještě vlastně v farmacii. Z farmacie uteče do homeopatie, to je vlastně úplně... protichůdní, de facto, jo. No a vlastně se stane ještě online podnikatelkou, jo? A pak mlm, jasný, OK. Řekni mi to rozhodnutí tvé, mě to hrozně zajímá. Hele, já si myslím, že já jsem, ono to by samozřejmě vždycky je spousta faktorů. A já si myslím, že nás ten jako i osud tlačí do toho, aby jsme žili to, co jsme, to, co nás baví, to, co jako milujeme. Jenom my jsme nějak jako zaseklí v těch škatulkách, že když mám tohle vzdělání, mám dělat tohle a když chceš peníze, musíš chodit do práce. A já v tom fakt jako jela. Ale já si myslím, že jednak tam byla jako ta touha toho, že pomáhat lidem skrze homeopatii je prostě krásný, je to nádherný, je to bez chemie, bez nežádoucích účinků. Já viděla ty zázraky, které se můžou dít, takže tam bylo určitě hodně, mě táhlo ta touha vlastně být v souladu, protože čím víc jsem tu homeopatii poznávala, tím víc mě vadilo prostě dávat nějaké léky zbytečně silný s velkými nežádoucími účinky a já měla potřebu těm lidem říkat, jako zvažte to, což bylo proti mojí profesi. Já mám podpořit lékaře v jeho léčbě. A přitom já jsem těm lidem chtěla říct, zkuste to bez toho, jo. Prostě, takže ve mně se to strašně pralo. A tenhle rozpor ve mně vlastně byl velký motor. Já jsem v tom setrvávala pár let a já už jsem s tím nemohla být. Mě to prostě čím dál víc vadilo. A jak to v životě chodí, tak se k tomu vlastně přidaly zdravotní problémy. Já jsem v té lékárně měla tak strašný bolesti zad, ale prostě to se stupňovalo prostě třeba těch 10 let, jo. A to nepomohlo cvičit, nepomohlo vlastně nic. A až jsem potom narazila na takového človíčka, takového maséra, který asi měl nějaký další vlohy. A on mi tehdy řekl, vy máte v srdci nějaký projekt, vy už ho dávno máte dělat. A já vám jenom chci říct, že dokud nenajdete odvahu se do toho pustit, tak vy se té bolesti nezbavíte. Takže já jsem potom i potkávala takové situace, kdy mě ty lidi prostě úplně natvrdo řekli, vykašli se na to, co děláš, sama víš, že tě to nenaplňuje, že už ten smysl v tom nevidíš, co jsi tam viděla před 20 lety a milovala jsi to. To už není. Tak prostě říkám, jednak to byla ta touha to dělat,
Jednak to byla i to, že nějak mi už jako i mně docházelo, že jestli jako ten krok a tu odvahu nenajdu, že za chvíli v té lékárně nebudu možná moc pracovat, protože ty bolesti mě to vlastně ani nedovolí. Prostě ten osud a všechno mě tlačilo. Hele, Lído, prostě vykašli se na to, začni od znovu, začni od nuly. No a já si myslím, že v tu dobu jsem ještě měla takový jako období, že mě začaly zajímat peníze. Takže já jsem se začala zajímat o tom, začala číst všechny takové ty knížky, já nevím, Bohatý táta, Chudý táta, prostě všechny tady ty o těch penězích. A já najednou jsem se začala uvědomovat, že mám touhu přesně, jak ty jsi řekla, já mám touhu po té svobodě. Já mám touhu, když mám nějaký nápad, ho prostě zrealizovat. A ne nějakým manažerům, ještě znáte to málo, kdy si jich vážíte, nebo vnímáte jako autoritu, nebo jako člověka, který prostě ho obdivujete. Většinou máte pocit, jako že byste tam chtěli někoho jiného. Takže mě i vadilo, kolik energie dávám, když já chci něco v té lékárně prosadit. Jak vlastně třeba rok, dva trvá, než prosadím něco, co je vlastně pro tu firmu dobrý. Pro mě to bylo jedno, ale já jsem měla tu potřebu ty věci zlepšovat, používat ty moderní způsoby a vlastně pořád tam byl takový ten blok a mě to vlastně vyčerpávalo, vyčerpávalo, vyčerpávalo. Takže já jsem strašně vděčná i za ty bolesti zad, i za tu únavu, nebo to vyhoření, nebo co všechno se na to nabalovalo, že prostě jsem řekla a dost, já chci prostě žít jinak. Já chci najít způsob, jak třeba, jak vlastně získat pasivní příjem, protože já v těch knížkách to četla a říkám, tyjo, prodej a obchodování s nemovitostma, kde vemu ty miliony, tyjo, nebo dobře, no tak jako budeš tady kupovat nějaké akcie, investovat, tyjo, ty tomu nerozumíš, nemáš na to ty peníze. Pak jsem tam četla, že další možnost je autorský práva a říkám, jo, kde já vemu nějaký autorský práva, já nejsem nějaký hudebník, co skládá písničky. Jo. Takže vím, že tehdy se říká, ty ale jak? Jenže jak se člověk začne ptát, jak, tak si to jako přitahuje a teď, když se dívám jako zpětně, jak jsem si neuměla představit vlastně způsob pasivního příjmu, tak jsem si vlastně uvědomila, že můj hlavní zdroj příjmu, nebo takový nejvýraznější, protože těch pramínků je víc, je vlastně prodej e-booku. A ono to jsou v podstatě jakoby ty autorský práva, že jo? Já jsem něco napsala a prodávám to, takže já se zpětně jako směju, že přesto, že jsem měla slepotu a neuměla si představit jako jak jinak, než být zaměstnancem, tak jakmile člověk jako chce, a dává tam tu pozornost a zajímá se o to. Já jsem najednou se zajímala i jako o živnost a jak se platí daně. Prostě začala jsem všechny jako myšlenky směřovat tady do té oblasti. A pak to najednou k vám chodí. Prostě najednou prostě uvidím kurz na webi a řeknu si, wow, dobrá vizitka pro homeopata. Výkladní skříň, to by bylo super. Jo, pak najednou, wow, tady se učí e-booky. No tak já to zkusím, i když jsem chtěla jako dělat poradenství, tak já jdu do toho. A pak najednou se to vlastně, no prostě znáš to, že jo, jak člověk se jako rozhodne. Začne to chodit a tak. No, já se ti jdu ještě tak. Mě by zajímalo ještě, to rozhodnutí přišlo jako ze dne na den, že jsi fakt jako z té farmacie utekla, nebo jsi to dělala nějak jako souběžně a pak si farmacii opustila, nebo jsi opravdu jako třískla do stolu a odešla si a začala si jako s čistým štítem, nebo jak to bylo? To mě zajímá třeba. Hele, to bylo asi jako jedno z nejhustších období mýho života, když to tak vemu. Protože asi jak člověk podvědomě cítí, že to rozhodnutí je velký, tak to asi nejde si prostě říct a hele, já to zabalím tady těch 25 let o svý vzdělání a zkušenosti a všechno a já tady začnu prostě na čisté louce úplně zelené odznova. Takže samozřejmě ono to tam zrálo a byla jsem hodně dlouho v takovým tom jako až paky. Jo, prostě já se začnu dělat web a až ten web třeba, nebo mi budu mít tolik klientů, tak až potom já odejdu. Jo, takže jsem jela, bych řekla, v tom takové jako půl rok, že prostě až pak, až pak, až pak a pořád to bylo dokola. A potom už to bylo takový, že mě nějak začalo docházet, že aby se cokoliv rozjelo, tak je tam potřeba dát fakt ta pozornost, ta energie.
A jakmile člověk je 8 hodin v práci, plus tam máte pauzu na oběd, nebo něco zabere cesta do práce, teď vlastně tam řešíte různé problémy, takže i v tom volném čase máte tu pozornost kolikrát na práci, že jo? Tak vlastně obrovská část toho dne je pozornost tomu zaměstnavateli, té práci. A vlastně na to, co si budujete, ano, berete si to ze spánku, berete si to třeba z víkendu, z dovolené, ale ono to, když člověk fakt chce jako do toho přejít a mít to jako hlavní zdroj příjmu, tak bych řekla, že minimálně ze začátku to musí být taky ta hlavní oblast, kam směřuju pozornost. Okay. Takže potom ten půl rok trvalo, že mě postupně docházelo, že dokud do toho takzvaně nepraštím do toho stolu a dost, tak vlastně to pořád bude na stejno. Já budu mít tady jistotku toho platu a tady prostě bude něco proudit, ale pořád ne takový, abych já měla tu jistotu a šla si do toho, jo. Že jsem si uvědomila, že já potřebuju dát jako i tu odvahu, jako potřebuju i ukázat, já si věřím, já do toho jdu, já tomu věřím a udělat to vlastně ve chvíli, než jako to dosáhne nějakého finančního obratu, abych vlastně měla tu jistotu, jenže to prostě s tím podnikáním jako jistota, to jako, víme, to jak jako to úplně není, jo, takže já jsem prostě půl roku žila v tom pekle, že jsem se vždycky jako rozhodla a celou noc jsem nespala, pak jsem zase řekla, hele, jako počkej, jo, ale vlastně půl roku to bylo docela utrpení, ale to jsem si dělala sama, já kdybych se rozhodla dala výpověď, tak jsem to měla z krku, že jo. Protože by si jako ušetřila to svý utrpení, jo. Ale vlastně dokázala jsem se v tom ňahňat fakt půl roku. A pak přesně, já si myslím, že to jsou takové ty chvíle. Já úplně vidím prostě přesně, kde stojím v té práci, úplně vidím ten jako e-mail prostě, že vím, že jsem tehdy chtěla nějaký jako volno a teď jako jsem napsala, že bych jako, já nevím, potřebovala třeba ve středu mít volno. A teď jako jsem dostala od manažerky něco, že v pravidlech firmy je, že žádost musí být odeslána nejdříve 3 týdny před termínem nástupu dovolené a ať píšu jako rozpis práce, jak bude zajištěná, já nevím, v době mé nepřítomnosti. Prostě jako musíte se tomu smát. Za prvý bych si to volno nebrala, kdybych nevěděla, který zaměstnanec kdy tam bude a že zajištěná prostě práce je. To by mě ani nenapadlo, jo. A do toho ještě vám někdo řekne prostě, že to musí být 3 týdny dopředu. Bylo to. No, bylo to ještě, já jsem tu výpověď vlastně dala k poslednímu březnu, si myslím. Bylo to v březnu. Znáte cítíš, to, kdo chce dovolenou v březnu. Jo, to není tam, léto. Cítíš tam tu nesvobodu? Cítíš to přesně, jako? Přesně, a já jsem se díky tomuhle e-mailu tak jako, nevím, jestli se tady může použít takový slovo, ale já jsem se fakt nastrala. Já teda, když tak se skočte a já jsem jako fakt na ten e-mail tehdy odpověděla, že samozřejmě rozpis posílám, udělala jsem rozpis, že je provoz jako zajištěný a že jsem se rozhodla dát výpověď, ukončit prostě zažádat jako k poslednímu 2měsíční výpovědní lhůtu. Ne, tak to muselo být v lednu, protože já jsem končila v březnu. Jo, tak to bylo v lednu, tak to vůbec nikdo nechtěl dovolenou. A takže jsem tohle udělala a teď mě jako přišlo, jestli to jako myslím vážně, anebo jestli je to jenom na ní nějaký tlak. A já jsem jí akorát odpověděla, že mě možná zná natolik, že když já něco řeknu, že to jako platí, že přesto nejede vlak. A, no a že jí jako přesně, jestli jí mám poslat e-mailem, anebo to, ale tam už potom fakt jako tam už tam nebylo ani milimetr. Tam i kdyby mě dali trojnásobný plat nebo cokoliv, tak to už bylo takový to rozhodnutí. Ale říkám, jsem ráda, že zvenku přišel tady ten fakt debilní e-mail, který jenom poukazuje na to, jak my zaměstnanci jsme zvyklí být prostě v té podří takový ty otroci, jo, protože já to vůbec jako nechápu, jako přece mě jako člověka zná. V životě bych jako si nevzal dovolenou, kdyby neměl kdo v práci být. Prostě absolutně prostě úplně vymyšlený a hlavně jaký pak rozpis, jako to, no prostě byla jsem zvyklá jako to. Vsadím si, že po tomhle tom e-mailu, kdy ty si vlastně, ten tě jakoby, si myslím, úplně jako, tam ti to úplně docvaklo, když je to úplně vlastně to jako fakt zabalit, tak potom musela přijít neskutečná úleva. Že si vlastně jo. Hele, jo.
jako do toho, jo, protože v momentě, kdy si člověk uvědomí jenom to, že de facto se může zase nechat kdykoliv zaměstnat, kdekoliv jinde, tak vlastně o co jde? O co jde? Nejde o nic, jo. My to máme fakt v hlavách. Je to prostě, v hlavě, jo. Je to v hlavě, jo. Je to tam takhle nastavený. A já se tě ještě zeptám, Lidu, protože já jsem fakt jako... Troufám si říct, že jsem zkušený podnikatel a mám opravdu spoustu zkušeností, negativních, pozitivních, prostě mohla bych vyprávět, opravdu bych mohla vyprávět. Zajímá mě, ještě jednu otázku na tebe mám, proč MLM, proč ještě navíc k té homeopatii multilevel marketing? To mě zajímá. Tak multilevel marketing samozřejmě mě zajímal, jenom jsem, tím, jak jsem byla ten zaměstnanec, a i když jsem samozřejmě v lékárně i prodávala, tak ono, kdo to někdy už jako zkoušel, tak je obrovský rozdíl být zaměstnancem a prodávat zboží, třeba té lékárny nebo ty léky, nebo jít sama za sebe. Takže já jsem už z té homoporadny, z toho mého webu homoporadna.eu, už jsem vlastně věděla, jak já tam potřebuju překonávat ty svý bloky a ty omezení. Že jakmile já napíšu nějaký e-book, nějaký návod, třeba jako obecně, jak si pomoct v běžných situacích, tak co to s člověkem jako dělá? On si mám si říct cenu a to říkám já. Ne, že prodávám něco, co je někde podle legislativy, má tuhle cenu. Tak jako jsem tam potřebovávala jako tohle si jako zpracovávat, tady ty témata, co se týče, že já vlastně prodávám a ono to jinak nejde, že jo, jak chcete podnikat a neprodávat. To je jedno, jestli poradenství, výrobky, online nové produkty, prostě potřebujete já prodávám, já jsem stanovila cenu, chceš ji, nechceš ji a teď jako se vyrovnat s tím, jako jak to ty lidi berou, takže to pro mě byla škola a to MLM jsem měla jako postavený, že já neumím prodávat. Já neumím prodávat a navíc jsem měla zkušenost jedné kamarádky, se kterou jsem vlastně ukončila přátelství po x letech, protože 99% našeho povídání to ona zvládla klidně i hodinu, bylo o tom, jako a ty nechceš peníze a ty si nechceš vydělat a vlastně pořádně rvala do nějaké příležitosti a já už na to byla alergická, takže já jsem byla nastavená, že jakmile slyším MLM, tak prostě to úplně jako, tyjo, jako tohle já nikdy dělat nebudu. Takhle otravovat, obtěžovat lidi, to prostě nebudu, prostě ona mě vůbec neslyší, já jsem pro ní najednou objekt, kde může vydělat, prostě a nic lidského tam není, chybí tam prostě běžná lidská komunikace, takže ona ještě ve mně vytvořila takový jakoby totální odpor vůbec mít něco společného s takovou manipulací, s takovým nátlakem a s takovou jako bezcitností a takový to. Ale na druhou stranu samozřejmě, když jsme se zajímala o ty peníze, tak jako samozřejmě se tam zmiňovalo i to MLM, takže já jsem jako věděla, jak ten systém je neskutečně spravedlivý. Jak je to úplně skvěle udělaný, že prostě podle toho, jak dopracuje, podle toho má. Nejsou tam žádný omezení, protože i v té lékárně, že jo, došla jsem k šéfové a pak jsem dalších 20 let dělala šéfovou a kam bych šla jako dál, že jo. Vlastně není kam jako jít, jo. Ale věděla jsem, že v tom MLM jste prostě jeden lídr a pak je tam další stupínek lídra a další stupínek lídra a další stupínek lídra. Pak se mi neskutečně líbilo, že vlastně ty lidi můžete jako učit, že jim předáváte, ale zase vlastní zkušenosti, ne něco z knížek. Vy vlastně předáváte to, co jste se naučili nebo od někoho jiného okoukali a dáváte to zase do té jako hloubky. Takže mě tam lákalo hodně i to takový to předávání informací, to se mi vždycky jako líbilo lidem jako dávat další možnosti a ukazovat cestu. To prostě vlastně i v té homeopatii pomáhám lidem jako objevit vlastní cestu ke zdraví. Tady je to zase cestu k té vlastně finanční svobodě. Takže to mě jako se líbilo a hlavně se mi taky líbilo, že tam není žádný strop finanční. A já jsem jako si jako měla i takovou představu, když jsem četla tady ty knížky o těch penězích a tak, tak jsem měla jako představu, že bych ten život chtěla prožít tak nějak jako plnějc. Že jak už jsem nebyla ten zaměstnanec, tak ty moje omezení a hranice prostě takhle pořád jako padaly. Že napřed je člověk nastavený, dobře, pojedu jednou za rok na dovolenou, v zimě třeba na lyže,
jo, tak budu si tady šetřit, abych prostě měla třeba auto, jo, ale tam to končilo. A já najednou jsem začala a jednak se potkávat s lidma, který podnikají, a já najednou viděla, že já, když budu úspěšná, tak vlastně se mi otevírají další možnosti. Větší svoboda času. Jo, že se mi otevírá třeba možnost víc cestovat. A nebo mít čas na koníčky, protože já bych jako chtěla jít třeba na kurz focení, fotit. Já chci prostě jako malovat, že třeba tady za mnou vidíte obrázky. A takže ten můj sen je vlastně podnikat, být natolik úspěšná, aby mi vzniklo více mého času, protože v tom životě máme ten čas nejcennější. A ten čas chci vlastně dávat sobě, to znamená fotit, malovat, cestovat, mít víc prostoru, cvičit, na výlety prostě, setkávat se s lidma, mít možnosti dopřát, já nevím, saunu, masáž, kadeřníka, jo, a nebo taková už ta větší vize, být bohatá natolik, abych já mohla pomáhat dál. Jo, sice to je takový až vzdálený, ale já mně vlastně došlo, že čím je člověk bohatší, tím více může lidem pomoct. Mm-hmm. Tím více možností vlastně může zase předat dál, že jo, těm ostatním. To je úžasné. Jo, jo. Já přesně, já samozřejmě za dob svého klasického podnikání za mnou chodilo obrovská spousta lidí s nabídkami, co se týče multilevelu, jo, x firem. A to nebylo o tom, že by člověk jako nedůvěřoval těm firmám, to byly známé firmy, které jsou třeba 30 let, 35 let prostě, jako fakt to funguje. Takže kdyby to byl nějaký podvod, tak samozřejmě ty firmy by už dávno zanikly. Jo, samozřejmě tady ty 90. léta to nějakým způsobem jakoby tu pověst toho MLM poškodili, to všichni víme, ale prostě pokud firma má produkt, nebo ne jeden a více, a třeba ta naše firma, my už můžeme klidně říct, že to je Euroná, je tady to česká ekologicky šetrná firma, která opravdu už je tady v Čechách prostě s téměř 20 letou tradicí, je to prostě osvědčený produkty, od těch se ani bavit nebudem, protože ty mě přesvědčily na 1 000 000%. A moc se mi líbí, že to je česká firma, tak je to přesně o tom, jako vybrat si tu společnost, která člověku vyhovuje, jo. To znamená, že prostě já jsem třeba taky tím, že pak jsem jakoby, si můžu říct, trochu říct, zkušená podnikatelka, tak mě taky nevonil jen tak, jaký multilevel. Já jsem vždycky chtěla ke svému podnikání ještě mít nějaký multilevel, prostě nějaký MLM systém. Vždycky jsem to k tomu chtěla dělat a chtěla jsem si k tomu tvořit ten pasivní příjem, ale a zkusila jsem to ještě u 4 jiných a prostě nebylo to ono. Ten model je všude stejný, tak jedno prakticky, ono se říká, že je jedno, s kterým multilevelem začnete, pokud má nějakou tradici, vím o něm. To je pravda, ano, je to tak, pokud jdete čistě za tím biznesem, ale pokud tam chcete mít nějaký ten vztah, což je obrovsky důležitý k těm svým klientům, tak vás musí ty produkty bavit. Musí vás bavit, musí vás přesvědčit a musí to prostě nějakým způsobem ladit, jo, což se stalo mně tady přesně u téhle společnosti. Ale to jsem trošku odbočila. Každopádně ten, kdo trošičku to podnikání studuje, tak zjistí, že multilevel marketing je opravdu obrovský chytrý nástroj a obrovský spravedlivý. Takže pokud je někdo v úvozovkách nad váma, nebo ten někdo, kdo vás přivede do té společnosti, je to váš sponzor, tak neznamená, že musí být zákonitě na lepší pozici, než jste vy. Jo, vy můžete do té firmy přijít teď a můžete mě předběhnout. Jo? Jo, tak to je a to je právě to spravedlivé, je to odvozený od té vaší práce. A já bych měla na tebe, Lidunko, ještě poslední otázku. Co bys doporučila těm, kteří váhají, chtěli by začít podnikat, nebo prostě mají tam nějaký ten toho červíčka v té hlavě? Jo, já vždycky říkám lidem, že pokud nemají nějaký svůj produkt, jako ty jsi měla třeba homeout, nebo máš homeouty, já mám třeba tu muziku a tak, a k tomu máme jako ten multilevel,
tak já vždycky třeba lidem říkám, hele, pokud nemáte nějaký takový produkt, vyberte si, nebo pojď samozřejmě podnikat se mnou, že jo, to je jasný, to je první, pojď ke mně do týmu, já tě to naučím, to jako o tom žádná. Ale vždycky říkám, hele, zůstaň si v té své práci, rozjeď si nějaký multilevel, který pod nějakou značkou, že jo, prostě firmy, která ty si vlastně pod těma křídlama té společnosti, takže se nestaráš o účetnictví, tedy to všechno odpadá. Takže je to vlastně úplně jednoduchý začít, ale není to jednoduchý způsob podnikání, to podnikání jako každý jiný, takže jako tím nechci říct, že to je strašně mega jednoduchý. Vůbec je to jednoduchý v tom, že nepotřebujete nějaký horentní kapitál do začátku. Můžete začít hned a můžete začít bez živnosti z začátku, jo, což je úžasný. Můžete začít při práci a při té práci, přesně jak jsem začala já s klasickým podnikáním, můžete tu práci ukrajovat a dávat víc MLM až jednoho dne, přesně jako já nebo Lída, prostě skončíte. Tak to je třeba moje doporučení, jo, jako začít třeba s nějakou multilevelovou společností, protože v tom multilevelu je pecka to, že tam na nic nejste sami, že tam je úžasný tým lidí, jo, protože já vás miluju, prostě všechny, co tam jste, já prostě pomáháme. Každý den jsme ve spojení, něco nevím, píšu Lídě, píšu Erice, píšu komukoliv a funguje to, frčí to, hned mám odpověď a jde to samozřejmě v té struktuře dál a dál. Takže to je třeba moje doporučení. Co ty bys doporučila těm lidem, kteří třeba váhají, chtěli by, nebo prostě, jo, řekni. Tak já vnímám úplně to nejvíc, to rozhodnutí, jo, že opravdu si říct ano, já chci v životě víc svobody, ať už finanční svobody, časové svobody. Já to chci jinak. Já nechci být do důchodu zaměstnancem. Já prostě chci svobodnější život, pestřejší život, zajímavější. Prostě. Já to prostě chci. Vědět, že to chci změnit a co chci. A potom si myslím, že padne to rozhodnutí. Ano, chci změnit svůj život a jsem ochotná dělat změny, protože samozřejmě ono všechno ty změny jakoby přináší. A já jsem si třeba řekla, i když jsem začínala s tím podnikáním v oblasti homeopatie a úplně stejně jsem si to řekla u Eurony, to je takový jakoby moje, ale mě to pomáhá, že když já se rozhodnu, tak já tomu dávám 2 roky. Jo, to znamená, že já jsem řekla, že dobře, já jdu do webu, a 2 roky do toho dám úplně všechno. To znamená, dám do toho víkend, dám do toho prostě, když přijdu z práce, prostě každou minutu dám do toho svého rozhodnutí. To znamená, že dobře, půjdu s kamarádkou na pokec, ale je tam to rozhodování. Hele, potřebuješ to probrat, potřebuješ pokecat, a nebo prostě to radši investuješ do toho podnikání. Takže tam je u mě to rozhodnutí, že 2 roky dělám maximum a teprve po 2 letech se podívám zpět. Protože si myslím, že hodně lidí dělá tu chybu, že se třeba jako vyhecuje měsíc a ono to nejde, protože žádným podnikání. Jako já neříkám, jde to. Mně to třeba šlo i za ten měsíc, i za ty 2, jo, protože jsem měla základ třeba v té databázi ze svého jako jiného onlineového podnikání. Takže jako u mě ty výsledky třeba byly jako viditelnější, jo. Ale je to spíš výjimka. Ale jo. Já jsem samozřejmě chtěla na topku, to znamená, že tam se za měsíc nedostanete, jo. Ale řekla jsem prostě 2 roky budu dávat maximum, napřed říkám do té homeopatie, a pak se podívám zpět. Ale v tom rozhodnutí nebylo, že kdy odejdu z práce nebo tak. Já jsem prostě řekla maximum. A když teda po roce uzrálo to rozhodnutí odejít z práce, tak jsem zase ten rok bez té práce zase dávala maximum ze sebe. Protože si uvědomuju, že na začátku toho podnikání je vždycky lepší do toho dát maximum. Ale samozřejmě, když jsem zaměstnanec, tak moje maximum může být 2 hodiny denně. To je v pořádku. Ale vždycky ten čas tak trošku jako je v přímé úměře s těmi výsledky. To znamená, že když já se rozhodnu třeba dávat 2 hodiny denně, tak můžu očekávat jako dobrý výsledek. Opravdu dobrý. Ale pokud já se rozhodnu, že já bych to asi zkusila, tak si myslím, že s tím nikam nedojdete. Protože takový to zkoušení, to tak zkoušíte třeba 1, 2, 3 a ten výsledek v tu chvíli není tak wow, abyste řekli, jo, to je ono a teď se do toho vrhli. Takže si myslím, že je dobrý to rozhodnutí do toho jít, rozhodnutí investovat do toho ten čas,
v rámci možností, protože samozřejmě při práci to fakt můžou být 2 hodiny denně, ale prostě to rozhodnutí tam, aby bylo, a taky rozhodnutí, proč jsem se rozhodla, co chci, svobodu, finance, vydělat si na nájem, vydělat si na hypotéku, vydělat si na auto, prostě vědět, proč to dělám, za čím jdu. A po těch 2 letech třeba u mě, myslím si, že je to dobrá doba v podnikání, se po těch 2 letech teprve dívat zpět, protože za ty 2 roky opravdu už uděláte kus práce a najednou si řeknete, jak jsem mohla pochybovat. Jak jsem vůbec mohla pochybovat. A stejně jsem to udělala i s Euronou, že teda, vlastně jo, teď už to není tajný, takže můžu. Úplně stejně jsem to udělala, že do toho 2 roky dá maximum. To znamená, svý podnikání jsem opečovávala prostě na takovým tom standardním a veškerý čas vlastně směřovala sem, protože jsem chtěla jako co nejrychleji vidět ty výsledky, takže ještě to nejsou 2 roky, ale i když se podívám zpět, tak jako nelituju. Jsem úplně jako nadšená, že jsem do toho šla. Jsem ráda, že jsem se spoustu věcí zase jako naučila. A fakt jako je to skvělá příležitost a hlavně je to i ten trend dnešní doby. To znamená, v dnešní době je to styl podnikání, který má obrovský nárůst, prostě celosvětově prostě největší nárůsty opravdu mají společnosti, který jako šli tady tou cestou MLM, takže je to fakt podnikání budoucnosti. A hlavně, když vy do toho jdete, tak ono jako podnikatelka unést ty rizika je docela jako těžký. Vemete si třeba úvěr, prostě dlužíte nějaký 1 milion nebo 2 miliony a máte na sobě obrovský tlak zodpovědnosti. Jo? A teď co když to nedotáhnu, co když se mi to nevrátí? Tady tohle, tenhle obrovský tlak klasického podnikání tady vlastně neexistuje. Že vlastně neinvestujete, že konkrétně v Euroně si nakupujete věci, se kterými si doma uklidíte, vy byste si je stejně nakoupili. Takže tady vlastně investice jako finanční nula. Strach, že jsem něco udělala jako a ono to nevyšlo, je vlastně nula. Jo? Takže to je, tohle je úplně jako geniální, prostě moderní způsob, nejvíc dynamicky rozvíjející způsob podnikání. A ještě ke všemu prostě v dnešní době onlineu a sítí, vlastně ta rychlost, jak si můžete vybudovat síť, je třeba 10x rychlejší, než byla před lety. Přesně tak, já tohle to všechno můžu potvrdit, protože já jsem si tím klasickým podnikáním prošla a já jsem tam měla prostě obrovský investice. Poslední byly 2,5 milionu, které se mi teda vrátily, ale ty nervy a to všechno, jako ty probdělý noce s takovýmhle vyklepaným prostě tělem celým, jo. Z jedné strany samozřejmě jsem za to obrovsky vděčná, protože mám velikánské zkušenosti, ale když to porovnám s tímhletím způsobem podnikání v MLM, tak se to nedá srovnat. Jo, to se nedá srovnat, ale hlavně má to jednu nevýhodu, protože vy, když máte, i když máte nějaký kabenej obchod a ty, co vybavíte, tak vždycky ty investice máte a máte tam ten hnací motor, ty prachy, prostě vydělat zpátky, jo. Ještě tady jako pokud sobě nemáte trošku tu disciplínu, tak ten multilevel za chviličku vzdáte, jo? Nebo většina lidí to tam takové jako má. Takže to je jediná nevýhoda. Takže proto, jak ty říkáš, lidu, je tam obrovsky důležitý to rozhodnutí, vědět, co chci a vědět, proč to chci, proč to dělám, proč zatím jdu, protože to je takový hodně velký hnací motor. Jo, takže je to tak. Dobrý, Lidu, já myslím, že jsme dneska pozdíleli tvoji krásnou cestu. Já jsem moc ráda, já tě totiž samozřejmě znám dlouho z onlineu, že jo, my jsme prošli kurzem nějakým a to, takže já tě znám dlouho, ale teď už se vídáme i naživo, protože vidíme... Máš doma saunu? Tak, já mám saunu, Lidunka jezdí ke mně na saunu, zrovna včera tu byla. Ale takže vzniklo, díky multilevelu vznikají krásný přátelství. A já jsem za tebe obrovsky vděčná. Já jsem moc ráda, že můžu být v tvý společnosti, můžu patřit do tvýho nějakého prostě, nějaký ty tvý bubliny. A jsem moc vděčná za to, že tě znám a že tě mám.
Protože je krásný, to je jo, děkuju. díky multilevelu prostě vznikají takhle krásné přátelství a mě to obrovsky baví, jo, protože jako je to moc, je to opravdu hodně. Jo, já jsem samozřejmě i díky podnikání třeba pár přátel v životě ztratila, protože tam panuje nějaká závist a takovéhle věci. Je tak, A no. jedno, jo, prostě tak to je, ale zároveň jsem i našla právě ty lidi, kteří fakt mi za to kurevsky stojí, jo. Takže jo. To jsem mega vděčná a teď úplně se mi chce brečet, protože tak to prostě je. Takže Lidunko, já moc děkuju za pozdílení tvojí cesty, moc děkuju za to, že jsi tady s náma byla, bylo to úžasný, bylo to fajnový a myslím si, že si spolu zase ještě někdy určitě zavysíláme, co ty na to? Určitě, já hlavně ještě potřebuju poděkovat, že já právě jsem neskutečně vděčná za takový jako lidi, jako je Zuzka, protože opravdu s tím podnikáním přichází změny. Ať už je to multilevel nebo jiné, přichází obrovské změny. A ta změna je právě i změna ve vašich přátelích. A vy opravdu tím, jak vy se posouváte, jak rostete, jak vlastně vnitřně jako člověk jako rostete, tak o to kvalitnější lidi vám přicházejí do cesty. A to opravdu zahřeje u srdce, protože vy jste taková opravdu taková ta smečka v tom stejném duchu, v tom naladění, vlastně jako, že si tam rozumíte, pomáháte, je to úplně jiný level prostě přátelství, jo, je to i to lidský, i to podnikatelský, i to prostě, i je sranda prostě a najednou, když se podíváte zpět, tak ty vaše přátelství, jako samozřejmě mám třeba i z dětství úžasný přátelství, ale který vydrželo všechno, ale spousta jich právě odešla, protože byla založena jenom na nějakým úzkým výseku mýho života a to téma se prostě vytratí a ty přátelství jako opravdu končí. To podnikání taky patří, ale věřte, že to, co vám vstoupí do života, bude diametrálně úplně někde jinde a stojí to za to. Přesně tak, přesně tak. Já bych to tímhletím, Lidunko, ukončila. Jinak všichni zdravíme, zdravíme Eriku, zdravíme Lucku, tady psali nějaký komentáře, takže určitě, pokud budete chtít třeba cokoliv vědět, klidně pište do komentářů, my vám moc rádi odpovíme na vaše dotazy nebo jakýkoliv připomínky. Díky, že jste tady s náma byli a mějte se všichni moc krásně a pokud chcete začít podnikat, tak se do toho nějakým způsobem klidně vrhněte. Ať s náma nebo bez nás. Mějte se krásně, díky Ledu a čau mě zase někdy příště. Ahoj. Nashledanou, mějte se krásně. Pa, pa.